Ahoj, tak já vás vítám u mého druhého videa, jak porazit agorafobii, úzkost, stres a paniku. A chtěla bych vás tím trošku obeznámit, jak jsem to vlastně měla já, abyste věděli vlastně vůbec všeobecně, co to ta agorafobie, strach a úzkost je. Jelikož mám přítel, který se mnou tady sdílí domácnost a ví, že to je úplně nelehký se mnou žít tady v těch situacích, tak bych ho chtěla přizvat k tady tomu videu, aby on mi kladl otázky, abyste věděli vlastně vůbec všeobecně, co to je. Takže tady přivítáme přítele. A zdravím. Tak jo, Lucko. Tak. Tak jo, Lucko, tak co to vlastně, když jste poprvé zjistila, že máš nějaký takovýto panický úzkosti, nebo tady ty poruchy, nebo tady ten strach, jako když se to tobě úplně poprvé projevilo? Nebo jak jsem to vlastně přišla, že jsi nemocný člověk, nebo že máš problémy? Agorafobie mě přišla v 19 letech, kdy jsem šla nakupovat. Šla jsem do velkého obchodního centra a byla jsem člověk, který miluje společnost, miluje lidi, miluje koncerty, miluje nakupování, miluje úplně všechno a měla jsem strašně ráda život úplně nejvíc. A najednou v 19 letech jsem přišla do obchodňáku a začaly se mi vlnit regály. A říkala jsem si, doprčit, co to já tady omdlím, já tady asi umřu. A musela jsem utéct ven a to byl vlastně můj první agorafobický záchvat, nebo moje první úzkost. A co se ti v tu chvíli jakoby dělo v tom těle, co se odehrávalo? Jakoby, jak jsi poznala, že je něco špatně, nebo měla jsi nějaký tlak na prsou, nebo jakoby, co se dělo? Dostala jsi prostě strach z čeho? Takže, tady na to odpovím úplně přesně. Vůbec jsem nevěděla, co se se mnou děje. Absolutně to bylo takhle z minuty na minutu, kde normální člověk, když si představíte jako sebe, jako normálního člověka, který normálně funguje, normálně nakupuje, normálně dělá všechny aktivity a najednou se mu přepne něco v hlavě a zjistí, že má strach a potřebuje utéct a že najednou prostě má paniku a prostě potřebuje pryč, že už to vůbec neví, co má dělat, protože to přišlo z ničeho nic, jakože prostě blesk z čistého nebe. A co si tu chvíli jakoby Lucko cítila jakoby na sobě, na svém těle za pocit? Jakoby popiš to těm lidem, ať prostě poznají, jakoby, jak ten člověk cítí, že to moc lidí jakoby nezná, všichni tu agorafobii, možná to znají z vyprávění od babiček a od kamarádek, ale všichni řešíme covid, mediální věci neřešíme, prostě to se opravdu děje a to kam dneska v dnešní době se každý může tady kvůli těm stavům a opatřením dostat. Co se v tobě prostě dělo v tu chvíli, co se odehrálo? Tak poprvé, když já jsem vlastně dostala agorafobický záchvat a úzkost a stres, tak to bylo tak, že jsem měla strašné bušení srdce. Myslela jsem si, že mám... A to bylo v tom krámě, Lucko, tady to? Ano, to jsem si myslela, že mám vysoký krevní tlak a že mám infarkt, že mám stav na umření, že jakoby mám strašnou tíhu na hrudi, že se nemůžu nadechnout, že vlastně omdlem, že každou chvíli tam asi pojdu a že vůbec nevím, že mi je trapně, že se to něco takového stane před lidma. Musela jsem utéct z toho krámu. Takže to Lucko je takový boj sám se sebou a s tím, jakoby, že lidi budou na tebe koukat špatně, jakože si budou myslet třeba, ale ta holka je blázen, to tady utíká, nebo takhle, nebo jak to jakoby cítíš? Přesně tak. Strašně se stydíte před tím, že jako okolí na vás bude koukat špatně, protože vlastně ty lidi neví, co se vám děje, ani vy sami nevíte, co se vám děje. A prostě máte sobě strašný stud, že jako najednou tady omdlíte a najednou prostě si řeknu, ježiš, ta je ožralá, nebo ta je svetovaná, nebo ta je úplně někde mimo. A prostě si máte strach, že ty lidi prostě se na vás budou koukat špatně. Jakože tě odsoudí, že tě hodí do jednoho pytla pro tebe jako pro úspěšnou podnikatelku, co měla všechno. Prostě salony, lítala si, jela si krásný opět ten život, o který si spousta lidí sní a najednou si prostě řekla, oni na mě koukají špatně, co to je? Jo. A v tu chvíli jsi neřekla, Lucko, že by ti třeba ty lidi mohli pomoct, když máš jakoby ten strach, tu úzkost? Ne, protože v tu chvíli, když jste zahlcený tady tou úzkostí a tady tím stresem a tady tím strachem, tak vůbec nepřemýšlíte nad tím, nad reálnou věcí, ale nad tím jenom, co vám je, že prostě se bojíte, že umřete. Že máte tak sevřený hrudník, že se říkáte, já tady umřu a prostě je mi to trapný, že tady umřu a prostě je to strašný nátlak na toho člověka. A v tu chvíli se nedalo prostě udělat to, že by si řekla, ve mnohy na ramena a prostě utíct jako předtím? Ano, stará praktika, která se agorafobikům a lidem, kteří se potýkají panickou úzkostí a stresem a strachem, tak je klasický takový výběžek z pravěku bojuj nebo uteč, což je úplně klasická věc, kterou má v sobě každý, jenomže lidi, kteří mají vlastně vyložené tady ty stavy úzkosti a paniky, tak to mají z milionkrát násobený, takže prostě v určitý panické situaci mají takovou tendenci bojuj nebo uteč.
a na co je tělo připravené od pravěký doby. A prostě v tu chvíli nedokážete logicky přemýšlet nad tím, že by vám někdo mohl pomoct, že vlastně se něco takového stalo. A prostě v tu chvíli máte myšlenky na to, že jako asi tady umřu, asi to prostě je to trapný, ale já teda sejdu, jako já už to nedám. Tak jo, Lucko, a když prostě, když se vrátíme k tomu, že seš teda teď v tom krámě, aby to ty lidi viděli, prostě máš tu obrovskou úzkost, jak jsi to prostě porazila v tu chvíli, co jsi udělala teď v tom krámě, aby jsi to přešla, když jsi vůbec nevěděla, co to vlastně je, měla jsi divný pocity, měla jsi kámen na srdci, říkáš, bála se, že umřeš, bála se prostě odejít, utíct, jak jsi to prostě porazila v tu chvíli? V tom krámě, ty jsi dostala poprvé. Když se mi to stalo poprvé, tak jsem utekla. Tak jsem utekla, protože vzala jsem nohy na ramena, protože je to takový ten fakt zastaralý způsob, tělo je připravené na boj nebo na útěk. A já jsem takhle vzala nohy na ramena a utekla jsem. Utekla jsem z toho krámu pryč. A tam se utekla, Lucko. Utekla jsem ven před ten krám a tam jsem se nadechla a začala jsem si říkat, doprčit, co to je? Co se to vlastně stalo? Jako prostě, proč mě? A začaly vlastně tady ty stavy být častější a častější. Takže jsi pak jakoby přišla domů, teda to tady potom všem šestit ven a určitě jsi ti to honilo hlavou ty myšlenky, nebo jsi říkal, co to se kraje, co se to samo děje? Honilo se mi to hlavou, všechno bylo docela v pohodě, protože jsem měla takový ten party life, byla jsem mladá, krásná, a lítala jsem všude možně po světě a vůbec by mi nenapadlo, že by mě něco takového zasáhlo, takže jsem to jako brala jako, že něco se stalo, ale jako nedávala jsem tomu úplně takovej ten, nedávala jsem tomu nějakou vážnost. Ale prostě pak se začalo prohlubovat. Najednou se začalo takovým způsobem prohlubovat, kdy jsem už zůstala uzamčená úplně doma, už jsem nebyla schopná ani odejít s odpadkovým košem před barák. Ale to přece nebylo den ode dne, co jsi byla v krámě a druhý den si nemohla jako už někam jít, ne? Takhle to nešlo takhle rapidně jakoby dolů, ten tvůj stav a ta úzkost. Nebylo to den ode dne, ale ten den, co se mi to stalo, to se do dneska pamatuju v tom krámě, bylo to tenkrát v Ternu, v Budějovicích. A dodneska nezapomenu na to, kde vlastně se mi to stalo, pak jsem nad tím přemýšlela, pak jsem teda šla spát. A druhý den zase, a už jsem začínala mít takový ty pocity, že mám vysoký krevní tlak, že mám strašný bušení srdce, že už jako asi se mnou zdravotně není něco v pořádku. Takže první, nad čím jsem přemýšlela, je jít k panu doktorovi se nechat vyšetřit krevní obraz a jestli se mnou je něco v pořádku. A jestli a hlavně jsem se ptala na to, že asi mám vysoký krevní tlak, který jsem absolutně vysoký neměla a dodneska ho nemám a mám ho nízký. Ale tenkrát jsem si myslela, že je to vysoký krevní tlak a že mám infarktový stavy. Takže jsi pak jakoby vyhledala sama nějakou odbornou pomoc, nebo jak jsi dostala prostě těm psychologům? Ne, pak se to stupnilo velice rychle. Pak jsem vlastně měla tady ty pocity, stavy, úzkost na hrudi, dušnost. A pak to zůstalo tak, že jakoby jsem najednou z ničeho nic opět zůstala uzamčená doma a bylo to fakt během od tady té doby, třeba během 14 dnů, 3 týdnů, kdy jsem zůstala jako fakt doma a nemohla jsem ani jíst, protože jsem se bála, že se tím jídlem udusím. Takže vlastně ten tvůj strach je strach ze smrti, strach jako by z toho, že ty přestaneš třeba dýchat doma, nebo že je řík, nebo... Ano, obavy z budoucnosti. Obavy, strach ze strachu a vlastně agorafobické stavy jsou obavy z budoucna. Do toho, co bude, jako co bude za hodinu třeba, ty máš co strach. Bude, co se bude dít, co budeš v tom životě dělat. Prostě tyto lidi mají prostě veliký problém s tím, že ani neví, co se bude dít do budoucna a v jejich hlavě se odehrává milion myšlenek. A ty myšlenky jsou samý černý, Lucko, jako je tam něco jakoby špatný, ty myšlenky, odehrává se tomu člověku nějaká jistá myšlenka v hlavě? Samozřejmě se odehrávají i dobrý, ale ty dobrý jsou zastřežený tím špatným, takže ty špatné myšlenky vládnou nad těma dobrýma myšlenkama. Takže ten člověk je absolutně znegovaný, nebo znegovaný. Já vždycky jako pozitivní člověk a nikdo by to na mě nikdy nepoznal, že já jsem nějakou agorafobii měla. Tenkrát mi s tím pomáhala moje kamarádka, když jsem se dostala do tady těch stavů a přišel mi na to můj pan praktický doktor, praktický lékař, který mi odeslal k psychologovi jako urgent, jakože akutní případ. No. A ta kámoška ti jakoby pomohla jak v tu chvíli? Takže člověku, který po třech týdnech, co jsem jako vlastně tady zůstala doma a přestala jsem chodit absolutně i ven a přestala jsem i jíst a tenkrát jsem schodila 20 kilo během 2 měsíců a nebyla jsem schopná ani pozřít bublinkovou vodu. Já jsem nebyla schopná pít ani bublinkovou vodu, já jsem pila jenom normální neperlivou vodu. Klepala jsem se a bála jsem se, že to nepřežiju do druhého dne, tak přišel můj anděl, říkám do dneska,
což byla tenkrát holčina, kterou jsem absolutně neznala a znala jsem ji přes svou kamarádku, protože jsem měla nádherný luxusní byt v Českých Budějovicích a ona se mi přišla kouknout na kuchyň a byla to tenkrát studentka a když ona tam přišla a já jsem jí tam začala brečet a ona se ptala, že asi nejsem v pořádku, tak jsme se spolu hodně zkamarádili a hodně mi tenkrát pomohla. Prostě člověk, který mě neznal, ale pomohl mi. Rozumím tomu, Ludko, ale jakoby, jak pomůže člověkovi? Pomohla mi tak, že já jsem už zůstala ležet absolutně doma a i sama ona, která mi neznala, mi říká, tohle není normální, prostě se strašně zubla, já jsem to ani na sebe nepocitovala, mě už bylo úplně jedno, kolik vážím, prostě člověku v této chvíli je jedno, kolik váží, co dělá a tak dál, protože tenhle člověk se zaobírá jenom nad tím, že se bojí toho, že vůbec jestli přežije do druhého dne. Dobře, ale prostě řekla, jako by co ta holka, tvoje kamarádka Eva si říkala? Ne, Nikolka. Ta Nikolka, tak co ta Nikolka, jakoby, jak tě jako vedla za tu ruku, jak tě jako pomohla ti dostat vůbec tý postele? Pomohli mi tak, že jsem šla k panu obvodnímu lékařovi, k praktikovi. Takže společně? A tam jsem byla objednaná, kam jsem se i bála jít, ke svému obvodňákovi. A když jsem šla k panu doktorovi obvodnímu, tak jsem mu volala, jestli mi může vzít jako první anebo poslední, aby v té čekárně nebyly lidi, protože se tam bojím jít. Tak to už mu bylo divný, ale vzal mi jako poslední, kdy už tam neměl žádný klienty. Já jsem tam přijela taxíkem s tady svou kamarádkou, která mi tam vedla za ruku. A když jsem šla do té ordinace o 20 kg lehčí a úplně propadla, úplně bílá, úplně vyschýzovaná, tak mi sám pan doktor řekl, jestli se náhodou něco neděje. Já jsem mu řekla, že jako ne. A samozřejmě jsem byla tak psychicky špatně, když mě začal rozebírat, kde je jako problém, tak jsem začala absolutně brečet, že už jako asi umírám. A on v tu chvíli vzal telefon a volal svýmu velice dobrýmu známému psychologovi, jelikož v dnešní době je těžký se dostat psychologovi, protože všichni psychologové mají absolutně narváno a je hodně těžký se sehnat psychologa dobrýho. A on měl teda kamaráda, ke kterému mi jako akutní případ objednal. A tenkrát, když jsem to slyšela v tom rozhovoru s tím, že on se mnou už nemluvil a mluvil už jenom s tím psychologem a říká, mám tady akutní případ a potřebuji, aby si vzal hned zítra ráno, tak už jsem si říkala, tak to už je vážný. Takže mi tam natáčel EKG, krevní obraz, dělal mi tam jako ty, jak jsem říkala, tlak mi měřil a všechno. A druhý den jsem jela k psychologovi, což teda odjížděla jsem z té čekárny, takže jsem mi vyzvedla. A ty si toho lékaře, jakoby se známila s tím problémem, co máš, jsi mu říkala, co se stalo v tom krámě a všechno, nebo on to jakoby... Absolutně jsem mu nic neříkala, absolutně ten doktor věděl, že nejsem v pořádku psychicky, takže hned mi odved k tady k tomu panu doktorovi, psychologovi a ta moje kamarádka mě... A dobře, ale to, že tam lékař jakoby neurčil agorafobii zrovna hned. Ne, ti doporučil. On byl tak chytrej, známýmu, který tě předal do dalších rukou doktorských, jo? Ano, on mi předal absolutně hned akutní případ k psychologovi. Takže jste prostě druhý den jste vyřešili psychologa a jela se za tím kamarádem, jo? Ten den, co jsem odjížděla z ordinace od pana doktora, jsem brečela, hrozně jsem brečela, byla jsem strašně špatná z toho, když mi vezla domů moje kamarádka a ještě teda pro nás přijel kamarád, který nás odvážil. Že přece já nejsem blázen, já přece nepotřebuju žádný prášky, já nejsem žádný psychicky zhroustený člověk, já jsem úplně normální, proč já potřebuji psychologovi? Já úplně jsem se bránila tomu, že já mám vlastně k nějakému psychologovi, jako proč? Jsi se bránila, že máš nějaký problém, viď? Ano, úplně jsem to jako nechápal. Nechci se člověk, který dělal všechno a mohl se podívat kamkoliv, to se prostě bála toho, že najednou se změna. Takže jsem brečela celý den a celou noc a druhý den jsem měla k tomu panu psychologovi. Ten psycholog tam jako v tu chvíli ti řekl, když tě viděl poprvé, co jsi mu řekl rovnou, jakoby ty stavy, co se dělo, nebo... Jakoby... Dobře, tak teďka je to, je mi 32, bylo to v 19 letech, takže už je to hodně let zpátky. Do dneska si to pamatuju, přijal jsem panu psychologovi, který mi vzal, pan psycholog Krejčů, je to tady zveřejněn, výborný psycholog v Českých Budějovicích v Roznově. A přijal jsem k němu druhý den, kam mě zase odvezli kamarádi a... Já jsem se bála, že ze mě bude úplnýho magora, že půjdu někam, už jsem si černý scénář, že půjdu někam do blázence nebo jako prostě nic. Že už prostě jsem ztracený případ. No, dobrý, takže jsem tam přišla, začala jsem mu tam vyprávět své stavy a on mi řekl, že mám agorafobii. A že mám... Když ti on řekl, jako, že máš agorafobii, ty jsi viděla, co to je nějaká agorafobie? Ty jsi řekl agorafobii, to mě se něco leze, nebo ty to... Vysvětlila, co agorafobie. Strašně těžký. Já jsem... To jakoby řekl, paní Hermochová, vy máte prostě agorafobii, co v tu chvíli si ti jako vyhrála hlavou? Co jsi říkal, sakra, co to je, ne? No určitě. Já jsem si říkala, pane bože,
jako co to je, přesně, říkala jsem mu, co to je agorafobie, co to, a on mi začal samozřejmě s tím obeznamovat, s tím, že on byl docela milej a říká mi, prostě holce někdy stává, že každý člověk trpí nějakou poruchou a vy máte agorafobii, což je strach ze strachu. A říkám, jaký je strach ze strachu, co to do prdele je strach ze strachu, jako to existuje, to vůbec existuje, to je to. A existuje, fakt to existuje. To je strach z toho, že nevíte, z čeho máte strach, ale máte ten strach. Takže pro mě to bylo jako něco úplně záhadného. A že vlastně ty máš to, že strach, že máš strach. Jo, máš strach z toho, že máš strach. Jo. Jasně, a ten doktor jakoby ti určil nějakou léčbu. Léčbu jakoby, a to znamená, Lucko, že ti snažil, pan doktor jakoby mi dal léčbu a dal mi Zoloft. To byl můj první lék. Což Zoloft, to je nějaký benzen napin, to je nějaký prostě antidepresivum těžký. Antidepresivum. Zoloft. Máš ten prášek, ukážeš mi ho? Zoloft mám někde tamhle v tom, mám tady milion prášku, ale Zoloft je prášek, který mi tenkrát pomohl překonat mé první stavy. A to, protože jsem nebyla absolutně seznámená s tím, co to psychika vlastně vůbec všeobecně je. A když jsi stala, když jste na té vřela ta úzkost a dala si stavě ten Zoloft, tak co se stalo s tebou? Když jsem si dala Zoloft, tak jelikož je to antidepresum, který působí až po nějaký době, kdy ho užíváte, takže první to se mnou nedělal absolutně nic. První jsem si vzala teda ty prášky, že jsem je ani brát nechtěla, brečela jsem hrozně, že prostě nejsem na prášky, že jsem to. A ty prášky jsi brala, až jsi měla jakoby ten svůj strach toho strachu, nebo jsi se brala jakoby preventivně a na jsem nasadila přesně, jak ten pan doktor mi tu léčbu určil. Takže pan doktor mi určil léčbu a já jsem začala jakoby přesně podle té léčby, co mi určil ten doktor, i když to znamená, jsem to poručila. Třeba vemte si půlku ráno a půlku večer, Lucko, nebo jak ne, dostávala jsem jeden prášek tenkrát ráno. A při nejhorších situacích jsem od něj dostala Lexaurin, že kdyby náhodou jsem měla nějakou paniku, stres a cokoliv jiného, takže když budu ve městě nebo kdekoliv, tak si zobnu Lexaurin a bude vám fajn, něco jako na bázi jako neurolu, úplně stejný, Rivotril. Lexaurin je docela svinstvo, ne? Jsme slyšeli, nebo takhle. Lexaurin, prostě Neurol, Rivotril, kapky a další věci jsou velký svinstvo, ono všeobecně je to svinstvo. A jako myslíš, a že se na tom tvoří závislost nějaká? Tvoří se na tom velká závislost. Korna, na lécích jako je Lexaurin, Neurol, Rivotril a další jako na pomoc léky se tvoří velká závislost. Lucko, když se zeptám na tvrdo, jakoby teď já třeba tě bude nepříjemně, byla jsi na tom závislá? Byla jsi závislá na těch práškách? Ne. Jelikož jsem se vždycky bála jak drog, tak veškerých věcí, kromě teda alkoholu, tak jsem se všeho vždycky bála, naštěstí, aspoň že tak. Takže prostě jsem se bála brát i ty prášky a nakonec jsem teda brála ty, jako by se říká, takový ten dlouhodobý lék, který mi měl pomoct, což byl ten Zoloft, který nebyl až tak návykový jako ten Neurol nebo Lexaurin, tak jsem brala vlastně tyhle ty prášky, co ten Zoloft, na vyrovnání nějaký ty hladiny, protože vlastně člověk, který má tady ty problémy, tak prostě má nízký kortizol v hlavě. Utváří se mu málo serotoninu, kortizol a tak dále, protože to jsou zase chemické rozbroje v naší hlavě. A když chybí ten serotonin, kolko, nebo ten kortik, co to říká? Kortizol. Tak myslíš, jakoby, že ty prášky to se mají, jak je nahrazujou? Kortizol ti určitě je v práškách, určitě, už ses o tom i bavil, v práškách je obsažen jako léčivo takzvané na bázi alkoholu, fetu a tak dále, takže ti to oblbne třeba na 5 hodin a po 5 hodinách už nevíš, že to máš, ale prostě má to plno dalších vedlejších účinků. Takže jsi to dala, tak jako se říká, že to byly tvých 5 hodin štěstí v tu chvíli? Ne. Jsi byla pod tím práškem, jakoby, tak žádná úzkost nebyla, nebylo prostě nic, nebo prostě. Já jsem se těch prášků bála, takže já jsem popravdě, i když jsem měla Lexaurin jenom jako na vypjetý situace, tak jsem ani ten Lexaurin nebrala. Brala jsem svoji určitou léčbu, kterou jsem měla dlouhodobu, a to byl Zoloft. A Zoloft jako prášek jako takovej jsem brala každý den a udělalo se mi po 3 až 4 týdnech líp, kdy jsem začala fungovat a začala jsem chodit se svojí kamarádkou na malý procházky, což bylo před barák. Kdy jsem začala chodit nakupovat o ulici o blok dál do krámu, kdy jsem vlastně začala i fungovat, že jsem mohla jít i do krámu. Takže mi to vlastně po nějakých 2-3 týdnech nastoupilo, ta léčba, která měla být, a uklidnila mě, abych vlastně si aspoň i došla do toho krámu, což pro mě byla výhra hrozná. Já si dávám dolovej čaj, Lucko. No, děkuji. Takže vlastně tomu vrátíme, takže se dostala do toho psychologa, se dostala prášky. No.
A přišla ta úzkost znova, jako by nějaká velká, jako byla v tom krámě. Přišlo ti prostě nějaký takový ten strach, si říká, že z Písku, prostě Písek krásný malý město, kde asi všechno musí znát, ne? Tak když jsme se spolu začínali, tak jsem říkala, hele, Zlato, já mám strachy prostě tady tou ulicí a tady těma věcma, jakoby, já jsem na to, jako, který to absolutně nechápal, neznal, říkám, sakra, přece tady tou ulicí jde Rudsko milion lidí, z čeho ty jsi tam měla jakoby strach? Strach z toho, že tam omdlem a že prostě... Ale jak dlouho žiješ v Písku? Ne, strach, že tam omdlem. To je úplně jiný strach. Strach z toho, že jdete nějakou uličkou nebo někde, kde vám není dobře a dostali jste tam panický záchvat, tak tam nebudete se chtít vracet do těch míst. A v těch místech máte strach, že tam umřete. A to je tak, že vaše tělo ochromí najednou pocit toho, že bojuj nebo uteč, a vaše tělo absolutně, protože se vystaví takovému stresu, že se tak kurva bojíte, že najednou vám vypne absolutně tělo, že se bojíte jít. Takže zůstanete prostě na místě, jste jak prostě kamen a nehne to s váma, prostě bojíte se jít dopředu, dozadu, jste oslabený, unavený. V tu chvíli jsi tam prostě byla třeba se mnou, tak ses nemusela bát, když jsi viděla, že tě zachráním, tak prostě ano. Pročíš, jakoby, nebo já jako tej lidem taky musím říct, že vždycky dělala velký pokroky z začátku, že i tou uličkou v tom Písku, která dřívna se strašně bojí, tak jsme prostě šli jako s miminkem, chytil jsem ji za ruku a prošli jsme to prostě, ta Lucka zvedla hlavu, řekla tomu strachu prostě zprostě řeknutí do pr. No právě, musíte bojovat. Nejdůležitější je tady na ty věci prostě jít tomu naproti. Jako největší lék, vlastně vy se nevylečíte práškama nebo něčím jiným, vy se vylečíte jenom sami tím, když půjdete tomu strachu plně naproti a prožijete ten strach, tu plnou panickou úzkost. A ale to nejde po každý úzko, to... přece ne nejde. Po každý, prostě nejde. Se nemůže říct, že ten strach porazím, já jsem to s tebou zažil, když jsme si řekli porazím, a ty jsi najednou otočila a utekla jsme jako. Utekla, no. A já si říkám, že mám svoji ženskou a na druhé straně Písku a bylo to prostě... Jsem tě hledal jako lidsko dva dny, třeba jako ty přesivci se brala, vzala si jednohy na ramena a utekla si, prostě když je... Je to pravda, není to úplně lehký, ale... Jako ono to není, musíš těm lidem říct, že prostě asi to není takový to, že si řekneš, teď to porazím a je to raz dva. Přesně tak. Je to práce, je to hrozná práce, je to práce vůbec všeobecně na zdravém životním stylu a na hrozně důležitá je spánková hygiena. Spánková hygiena a spánek pro lidi, kteří trpí agorafobií a dalšíma věcma, to se rozvádí do dalších témat. Takže určitě tady o tom si myslím, že bych mohla natočit další milion videí a mohli bychom to tady takhle ukončit. Jelikož, s tím, že teda můžeme říct divákům, že se to dá porazit, dá se s tím bojovat. A je na to strašně moc praktik, který by bylo jako yoga, meditace, dýchání, krabicový dýchání a spánková hygiena a tak dále. A další věc jsou nahraditelné léky než normální z lékárny, tak i přírodní léky. Ale o tom se taky můžeme bavit v dalších videích.